tady Ráč, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červen 2021. No, takže co vás čeká? Co máte vědět? Možná spíš, co máte vědět k tomu nadcházejícímu měsíci? Nějaké vodítko, co vám pomůže? No a odhalí to kartičky, které tady rozložím. Ještě jsem nad tím nepřemýšlel, jaký zvolím. Nicméně teď tady s váma vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu a podíváme se na to, co máte všichni společné. Pokud toto není premiéra, tak můžeš v klidu dole pod videem kliknout na časovou známku, která tě přesune rovnou k tvému znamení. Ale nezapomeň, že v sirickém jenokláním zvěrokruhých je 13 a jsou trošičku časově srovnaný jinak. A můžeš se podívat také samozřejmě na ta znamení, která jsou relevantní k tvým blízkým osobám, aby si trošičku poskládal obrázek třeba o tom, jak o tobě uvažují nebo jak ty věci mají. To taky někdy pomůže. A pokud je tam někdo, kdo by mě chtěl podpořit, tak v popisku videa naleznete odkaz na program Patron. Můžeš se stát mým červnovým patronem a tím pro sebe získáš výklad karet. Více informací nalezneš na mém webu. Jinak členská sekce tady na YouTube je otevřená, stále do ní lze vstupovat. A každý týden publikuji teď kartovzlet. Takže to se hodí. No, Oladiel. Dobře. Pojďme se ho přečíst. Božské načasování synchronizace. Zásadní otázka na začátek. Co když je problém odpovědí na tvou modlitbu? Takže jste se za něco modlili, něco jste si strašně přáli, najednou nastala komplikovaná situace, nějak se to celý zvrtlo. Vymklo se to z kloubů, chytáte klubíčko, který vám vyskočilo vlastně z rukou. Je to problém, ale co když to, co se teď děje, ten problém, ta situace, je už odpovědí na to, co jste si přáli. Co když není jiné cesty, než že vám to klubíčko vyskočí z ruky a že za ním chvilku poběžíte, než ho zase znovu chytíte. Co když to je v pořádku vlastně. Jo, a my se snažíme ten problém jako uhasit, rychle vyřešit. A co když ho máme nechat rozvinout? Prosím vás, samozřejmě nikoho nenavádám k tomu, aby neplatil splátky, nebo rozumíte mi, kde je to gro té věci. Nechej zářit své světlo, ať se děje, co se děje. No, nechej zářit světlo, ať se děje, co se děje, mi přijde vlastně dneska už jednoduchý. Ale když se s tebou něco děje a jsou to věci, co se s tebou dějou a máš nechat zářit svoje světlo, to už tak jednoduchý úplně nevidím, zvlášť pokud je tam nějaký vnitřní konflikt nebo něco, co se nespracovalo. A bolí to, když to září, protože to prochází nějakým léčením. Získej opět rovnováhu. No super, to bych chtělo, ale získej opět rovnováhu neznamená, že no možná asi můžu vyvažovat na miskách váh opatrně. Asi můžu, ale co když už jsou rozhoupaný? Co když tam něco přihodím a teď to jako zase víc rozhoupu? Co když mám nejdřív ty váhy nechat jako ustálit? Abych zjistil, jako na jakou stranu vlastně mám přidat a co. Schopnost odstupu ti přinese respekt druhých. Já vám nevím, já mám pocit, že u toho Oladiela tentokrát, jako kdybych s ním polemizoval. Schopnost odstupu ti přinese respekt druhých. A co když ne? Přinese ti to respekt sobě k samému, jako jo, že ty respektuješ sám sebe, svoje rozhodnutí. Respekt druhých není třeba tak důležitý. Protahuj své božské svaly. Žij bez naříkání. Reaguj přiměřeně. To zní jako jakýsi návod. Protahuj své božské svaly. Možná i doslova.
možná i doslova. Žij bez naříkání. No, to chce trošku cviku. Ale na druhou stranu, když jsem sám doma, proč bych si nenaříkal? Možná to je jiný naříkání. Ve smyslu... stěžování. Abych dodal vážnosti nějaký situace. Reaguj přiměřeně. Reaguj přiměřeně. Co tím ten Oladiel asi chce říct? Jakože když mě někdo naštve, že to mám spolknout? To asi ne. Asi mám reagovat přiměřeně, ale můžu vyjádřit svoji pravdu. To se mi nelíbí, co mi děláš. To se mi nelíbí, co říkáš. Proč bych měl mlčet? No tak teda, Oladieli. A božské načasování a synchronizace. No to je jako kdybychom to neměli prostě v červnu tak úplně jako ve svých rukou. Tak jsem zvědavej, co vyjde v těch jednotlivých výkladech. Protože je možné, že něco naznačí k té synchronizaci. Možná ten výklad bude něčím jako synchronizační, jakože vás přeladí do nějaké energie, ve které můžete vyřešit tu svou situaci. Byť ji řešit nemáte. Možná, že ji máte jenom nějak jinak uchopit. Začíná to být nějaký moc ezo, takže pojďme na to, ať se vrátíme nohama na zemi. Užijte si to. Milí kozorozy, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Uvidíme, co vám karty budou chtít sdělit. Nebo karty. Vyšší prozřetelnost. Uvidíme, jaký vhledy dostaneme. Chtělo by se říct, že mít kamaráda, který není jenom kamarád, když něco potřebuje, nebo když je pohoda a klídek, ale mít kamaráda, který přiloží ruku k dílu, když je potřeba, když něco chybí, tak to dovybaví, tak to je něco nedocenitelného a zdá se, že tady někoho takového máte. I když to vypadá, že se každý soustředíte ve svém životě na něco jiného, ten moment, kdy je potřeba, tak on vlastně přistoupí, pomůže a pak zase v klidu jako jde dál svou cestou. A pozor, tím, že vám pomohl, tak to je úplně nezištný tady. Tady je vidět, že i kdyby vám dopomohl k bohatství, kdyby vám dopomohl k něčemu, co pak nebude jeho, tak tomu nedělá jako žádný problém. On se v podstatě jakoby odstřihne od toho, čeho jste dosáhli. On splnil svůj úkol jako kamarádský. A voilà. Je to hotovo. Kdo si může dovolit mít takovýho kamaráda, nebo kde ho sehnat, řekněte mi to. To je výborný, mít takovýho kamaráda. Ha. No tak to je bezva, že se někdo ocitne na vaší lodi. Vy mi chodí říct, na vaší lodi se ocitne někdo takový. Možná jste si nemysleli, že někoho takového potkáte. Na druhou stranu je tu i cítit takové loučení. Možná, že tenhle ten člověk odjíždí, odchází pryč z vašeho života a vy si teprve teď uvědomujete, co všechno pro vás udělal, jak vám kdy pomohl
a chodí mi, vy mu teď pomoct můžete, jak? Tím, že mu poskytnete něco na tu cestu, co potřebuje. Můžu to být peníze, může to být nějaký majetek, nějaká země. Úplně mi chodí říct, co když se chystá někam, kde vy máte nějakou polnost. Úplně ty karty, jako kdyby říkali, vrať mu, co ti dal. Ale ne proto, že se to tak sluší a patří, ale protože můžeš. Můžeš teď po letech obrátit tu pozornost jenom k němu a podpořit jeho. Což je taky dobrá zpráva, protože to znamená, že můžete. Že něco máte, co on nemá, co on potřebuje, jeho by ani nenapadlo si o to říct, možná, že o tom ani neví, rozhodně nebyl nikdy vypočítavý, takže s ničím nekalkuluje a vy mu můžete čistě zase jakoby pomoct zpátky. No není to úžasný? Mně to přijde úžasný. Mně to přijde úžasný. A říkám si, jakou kartičku bych mohl vytáhnout. Asi vysypu tyčinku věšteckou. Tak, pojď. Pojď. No. A jako první vypadla 41. A 41 říká... Loďka, to je zajímavý, loďka ve světle měsíce plula mezi hvězdami, přivedla k sobě milence, jež osud rozdělil. Pro její lásku se stal vzdálenou planetou. Nikdo neví, jak moc musel trpět. Začněte se rozhlížet po nových příležitostech k ziskům, navázání vztahů a lásce. Možná je tu přítomný prvek podvodu, přesto však brzy navážete nová silná pouta. Realizujte své plány, pokud jste připraveni na nich důkladně zapracovat. Vy sami zřejmě zůstanete zdraví a v pořádku, ale někdo ve vaší blízkosti onemocní. Brzy dorazí návštěva, nejspíš s dobrými zprávami. Příběhy o rozdělených milencích, kteří se proměnili v hvězdy a občas se smějí setkat, jsou v Číně velmi oblíbené. Poučením je, že některé lásky zkrátka nedojdou naplnění, ale přesto mají nepředstavitelnou hodnotu. Ta nepředstavitelná hodnota, ta je tady v tom výkladu prostě přítomná. Osud možná nepřeje vašim plánům, vy se však nevzdávejte toho, co jste jen letmo zahlédli. Takové je doplnění vaší věštby a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa. Tak, milí vodnáři, co pak tu je v kartách pro vás? Co tu je v kartách pro vás? Něco se zrcadlí ve vodní hladině. To, co se v ní zrcadlí, je mnohem větší, než... ten odraz samotný. Úsilí vložené do něčeho. Snaha vložená do tvoření nějakého vztahu není vůbec vidět. To, co se tu zračí, je každodenní život. Je tu každodenní starostlivost, péče. Je tu každodenní pozornost někomu. Je to každodenní práce věnovaná něčemu. To je odraz. Ale to, co se zračí za tím odrazem, to je jako kdyby sáhodlouhý vyprávění, sáhodlouhý
výlet přes nějaký kopce. Úplně z něj je špatně z toho výletu. Jo, to je jako kdybych šel dlouhou vyprahlou krajinou, nikoho neviděl, nikoho nepotkal, šel se závazky, který mám, musel pracovat, ne proto snad, abych něco víc měl, spíš abych se uživil. Šel a ještě musel šplhat do hor, aby našel něco, co mi pomůže v mé cestě, ale o co vlastně v zápětí přijdu, protože se o to podělím se světem. A co mi zbyde? Co mi zbyde? Mně nic, někdo jiný má ze mě zisky. No to je teda vhled, to vám řeknu. Já vkládám hodně práce do něčeho, já usiluju, já jsem rád, když se mi něco podaří konečně získat. Trvá mi to strašně dlouho, možná 30 roků, možná 6 roků, možná 4 roky, je to dlouhá cesta, vyčerpávající. A pak se tu někdo objeví, kdo za minimum času úsilí získá všechno, o co já jsem snil, usiloval. To je strašně nespravedlivý. A mě to má přinést jenom to, že si nebudu žehrat na těžký osud. No páni, takže někdo jiný získá to, co já chci v nespravedlivě krátkém čase. Získá z toho víc, než kdy já jsem za to měl. A já si ho pokorně nebudu všímat a budu děkovat za to, co mi život jako uštědřil, se mi chce říct. To je hrozný slovo v hrozném kontextu. Jakože jsem si myslel, že mám jiný osud. Jakože jsem si myslel, že mám možná velkolepý osud. Země se točí. Máme ji tu vprostřed. Někdo tomu vládne, ale já to nejsem. Možná za jiného vladaře by se mi dařilo líp. No já vám teda povím, to je něco. Takže nemoc nadějný vyhlídky na ten červen. No jasně. 19 let snášel útrapy severu. Jeho ukořistěná zástava vznášela se nad dalekou pouští. Sníh byl jeho jedinou potravou. V srdci usídlil se žal a společnosti byly mu jen ovečky jež pásl. No neříkal jsem to. Verše odkazují na slavného čínského generála Su Vua, který byl zajat barbary ze severu a donucen pracovat jako pastevec. Možná máte stejně jako on dojem, že se nacházíte na místě, kde nejste doceněni. Hledejte potěšení a hrdost v práci, kterou vykonáváte. A nesněte o minulé nebo budoucí slávě. No neříkal jsem to. No hlavně, že to tu stojí jak černý na bílém. Učte se snášet nepřízeň osudu s dobrou vůlí, jen tak dosáhnete postavení, jaké si skutečně zasloužíte. No není to k... víte k čemu? Tento velmi slavný příběh pojednává o nezlomné věrnosti. Generála zajali Mongolové, kteří se ho nejprve pokusili uplatit, aby zradil císaře. Císař, který je tady uprostřed. Když neuspěli, poslali ho do divočiny, kde měl pást ovce. Přesto stále odmítal císaře zradit. Loajalita pomůže i vám. Nenechte se zlákat snadnými řešeními a nečekejte, že všechno půjde hladce. Zůstaňte na cestě, kterou se ubíráte, vykonáte správnou věc. Basta fidli. Tak to je a já se uvidím s vámi příští měsíc.
Ryby. Ryby, já vás zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Už téměř to máte kousek. Kousek domů, kousek ke svým milovaný choti. Ke svému milovanému choti. Je to jedno, ale je to kousek domů. Je to kousek k tomu, co chcete, ale najednou se to zvrtne. Najednou se to zvrtne, přichází neštěstí. A to neštěstí způsobuje, že já musím pracovat, já se musím podřídit situaci, já se musím popasovat se závazky a někdo mě sleduje a já ještě musím opatrně vystavovat jakési hranice jako mezi mnou a tím, kdo mě sleduje. Potřebuju se stát centrem pozornosti, ale úplně někoho jiného chci k sobě, než toho, kdo mě sleduje. Ten, kdo mě sleduje, mě vlastně ubíjí svým stoickým klidem, tím, že nezasáhne, tím, že nepomůže. A tady je někdo, kdo by mohl, a on taky čeká. Všichni jenom čekají, nikdo mi nepomůže s tím, co řeším. Hlavně, že všichni vědí, že já tady řeším něco neřešitelného, nemám na to energii, sílu, nic, a všichni jenom koukají. A ten jeden obzvlášť vyčerpávajícím způsobem, takže mu musím nastavit tu hranici a v nejhorším ho musím švihnout nějakým proutkem, aby se odporoučil dál. A všechno za to může moje touha po pozornosti, která se manifestovala opravdu relevantním způsobem. To, že jo, jak jsem potřebná, jak jsem potřebná a znovu bych to mohl opakovat dokola, jak já jsem jenom potřebná. A tyhle dva mě štvou, protože jenom koukají. Sledujou, jak jsem potřebná, jak skáču od jedné věci k druhé věci, k třetí věci, k čtvrtý věci, zařídím, přinesu, odvezu, koupím, zajistím. A ty dva jenom stojí a koukají. Jako kdyby snad neexistovali, jako kdyby žili za nějakým zrcadlem. Tak nechápu, proč jsem se tak jako těšil. Domů. Proč jsem se tak těšil, že už jsem kousek k tomu výsledku. Ono to je taky možná je o tom, že já jsem chtěl něco jiného a pak z lítosti jsem šel a začal tady jako pomáhat, jak pomatenej. Opravdu jak pomatenej. No nezbláznila jsem se já, že jsem šla pomáhat. Tak on ulehne a já jdu a budu sekat, vosejvat pole, já budu vyřezovat korespondenci, účty, peníze, co mě napadne. Já budu opravovat, naházovat vomítku ještě, ne? A ještě ho budu bavit a obstarávat jeho společnost. Možná jeho rodinu, jeho návštěvy. A tyhle ty dva stojí a čuměj, doslova čuměj, jako do zrcadla. No tak je přizvy k tomu nějak. Tak je do toho nějak zapoj. Nebo jim to hoď na hlavu. Ale neúčastni se toho, jak to děláš doteďka. Dva učenci šli do města na zkoušky. Jeden prošel a zůstal, druhý selhal
a musel se vrátit s dopisem od přítele. Onemocněl. Nakonec však díky nebesům dorazil domů. Trápí vás spousta starostí, ale váš život se zlepší postupně, krůček po krůčku. Nečekejte zázračné řešení potíží, ale pozvolné zlepšení. Brzy možná dorazí staří přátelé, aby vám pomohli, a nastane čas navázat pevnější vztahy v osobním životě. Z dlouhodobého hlediska vás určitě čeká štěstí, no aspoň něco teda. Cílem každého učence v Číně bylo odjet do hlavního města a složit závěrečnou císařskou zkoušku. Úspěch otevíral cestu ke slávě, moci a bohatství. Neúspět u zkoušky znamenalo selhání a velké zklamání. Příběh však upozorňuje na jednu věc. Ten, který selhal, se musel vrátit domů. Z psychického vypětí ze zklamání však onemocněl. Tehdy si uvědomil, jak silně touží po bezpečí, lásce a přátelích doma, i když se nevracel vítězně. Važte si toho, co máte. No tak alespoň nám to relativizuje ten příběh, co jsme tu vyslechli. Možná, že on se tady má teda vzpamatovat dobře, možná, že teda máte teď zapojit ty svoje síly. Zřejmě tady ty dva šly do světa, jenom jeden z nich se vrátil, možná proto jsou za tím zrcadlem, možná jsou to dvě varianty téhož samého člověka, možná, že se vám právě teď někdo vrátil domů, nebo vy se vracíte domů, záleží na tom, v čem vy se cítíte. No ale je to teda na posrání, to vám řeknu. Uvidíme se příští měsíc. Pa, pa. Tak, máme tady výklad pro skopce. Trochu se mi z vás motá hlava. Něco jako, že všechno musíte dělat v obráceně. Jako všechno. Jako proč? Proč vlastně? Chtělo by to klídek, pohodu. Chtělo by to klídek, pohodu, domácí štěstí. S partnerem po boku, s partnerkou po boku. Jako ten, kdo to má, vyhrál. Protože práce, starosti, chudoba, to se dá pak lépe zvládnout. Je tu vidět přízeň osudu, která tkví v tom, že žena, partnerka, má pracovní příležitost, díky které odchází pryč z domova. A díky tomu se posiluje vzájemný pouto těch dvou. Žena je pracovitá, a přikládá ruku k dílu, dělá i věci, které by možná normálně nedělala. Dokáže být za dámu. Dokáže být laskavá, pečující, milující. Dokáže být i pokorná, ctnostná v chudobě, takovou si stojí za to vzít. Někdo se něco dočte o sobě zajímavého. Jednoho by to mohlo pobouřit, naštvat, ale vás to nenaštve. Možná, že vyslechnete hovor, který jste vyslechnout nechtěli. Možná, že se v tom hovoru někdo neuctivě vyjadřuje o někom, ale vy tím získáte informaci, kterou budete potřebovat, abyste si naklonili někoho, možná toho muže,
možná ten muž, jehož pověst ho předchází, je úplně jiný, než pověst vypráví. Takže tady vidíme příběh ženy, která nedala na to, co slyšela o někom, o kom zleva zprava slyšela, jaké je to hajzl. A dobře udělala. Protože ten muž si ji cení, miluje ji, přesně takovou, jaká je, ve všech jejich podobách, ve všech jejich rozpoloženích. Ta žena to tady prostě vyhrála. Asi máte nosit pod sukní plecháček, abyste občas přiložili plecháček na stěnu a vyslechli nějaký hovor. 14. No. Pojďme si to přečíst. Poustevníka těší déšť bušící do střechy jeho rákosové chatrče. Každý večer upí se ke spánku mezi meruňkami a ráno ho zlobí švitoření ptáků. Vyhlídky máte dobré, avšak nějak zázračné. Peníze se nějakou dobu spozdí, ale měli byste myslet i na jiné věci. Rodinný život bude normální, dávejte si však pozor, co o vás říkají jiní. Neříkal jsem to. Jakékoliv zlepšení života bude postupné a přinese nové potíže. Přestože vám tyto potíže nebudou příjemné, nezapomínejte, že nic na světě není dokonalé. Poustevník je zvláštní postava čínských lidem. Často žije trochu zhýrale, rád holduje alkoholy. Meruňky jsou symbolem dlouhého života. Tato báseň pomocí symbolů poustevníka, alkoholu, meruněk a nemilého probuzení upozorňuje, že si chvíli můžete užívat, ale pokud toužíte po dlouhém životě, nezbývá, než se probudit do kruté reality. Potažmo, přizvěte si toho poustevníka k sobě, pokud vás tak láká. Určitě. Nebude jeho pověst tak špatná, jak si myslíte. Možná volil něco jinak, když mu v životě chybělo to, s čím mu přicházíte vstříc vy. A já se budu těšit příště. Bíci. Bíci. Co tu máme pro vás na červen? Pořád zápasíte s osudem, ale to už je fakt na posrání, protože se zdá, že nechcete. A ten osud furt po vás něco vyžaduje. Pořád po vás něco vyžaduje. Jako... Vy už si říkáte, jsem já snad na palici? Musím se pořád předvádět? Musím furt být já ten, který se tady ukazuje? Musím já být furt ten, který bude v popředí? Nemohl bych prostě si užívat nějakého svýho poklidu domova? Zdá se, že se po vás chce odpočívat, být doma zároveň ve světě, jak to uděláte, to je na vás. Spokojit se s málem, ale soustředit se na vztahy, pečovat o matku, nebo partnerku, nebo partnera, nebo milenku, nebo milence. Je tady péče starší ženy o mladšího muže. Možná, že bíčice budou pečovat o své syny. Možná, že synové onemocní. Možná, že oni synové by byli v nějakém vztahu, kdyby ten osud byl k ním nějak vstřícnější. Ne, osud je nechá klopítat tadyhle na pobřeží a snít si o nějakém vztahu. A přesto centrem výkladu je muž. Bík přímo. Co
lepšího by vám mohlo do středu padnout, co znamená, asi si budete muset bouchnout do stolu, aby se ten osud trošku jako otřás, aby se nějak ti bohové zpamatovali, jsou nějaký chcíplí, možná, že pořád jste jenom přepokorný, možná byste měli zasáhnout nějaký svůj cíl, něco, co chcete, možná byste měli trošku zahartusit nahoru, já nevím, asi jo, protože nevím, co ten osud se tady točí. On doslova se jenom hraje. Proč by vás nemohl podpořit? Proč by vás nemohl popostačit dopředu? Proč by vám nedal příležitost? To nedává smysl. Neříkejte mi, že věříte, že jste pány svého osudu. Neříkejte mi, že tomu věříte. Někde uvnitř cítíte, že ten osud vás tady furt pokouší, furt po vás něco chce, vy tomu nerozumíte. Něco exotického? No tak se pojďme na to podívat. Ač jsi nemocný a pronásledují tě potíže, neboj se. Stále na tebe čeká mnoho výhod a bohatství. Chytrá opice se umí vysvobodit ze zlatého řetězu a volně běhá po svém horském domově. Stejně jako opice zmíněná ve verších, se dokážete osvobodit od svých současných problémů, budete-li chytří. Jakmile problémy pominou, nebude nic, čeho byste nedosáhli. Vaši blízcí zažijí nejisté časy, ale váš vlastní úspěch je prakticky jistý. Hledejte, co jste ztratili, lidi i věci, daleko od místa, kde se právě nacházíte. Metafora opice uvázané na zlatém řetězu je v Číně oblíbená. Opice má všechno, co potřebuje. Jídlo, pití, luxusní domov, proto ten zlatý řetěz. Nemá však svobodu. Mudrc Chuang Tzu byl jednou požádán, aby se stal ministrem na císařově dvoře. Odmítl, prý by se cítil jako obětní bík, který je dobře krmen, ale zároveň odsouzen k smrti. Tak možná by se bíčí mámy neměly tak starat o ty svý bíčí syny. Chtěl zůstat svobodný. Nejste uvězněni v materiálním světě, který vám svírá krk jako zlatý řetěz? No to si zodpovězte sami. No a já se budu těšit příště. Blíženci. Únava srdce, pozor na to, dýchavičnost, která může být spojená s únavou srdce. Je tady hodně cítit ta únava srdce u postavy matky. Máme tady vedle sebe dvě císařovny, jednu na hlavní kartě, jednu na té vedlejší. Únava srdce srdečního svalu. Úplně tady cítím, že je tady hodně důležitý klid, je tady důležitý být jako v klidu, dělat potřebné věci, ale nic víceméně jako neřešit. Jo?
možná je tady jako nastíněný klid jako procházky, je tady nastíněný jako klid jako pohoda domova, zjemňování okolních zpráv, je tady jako vytváření ticha okolo osoby, kterou milujete. Je tady i to, že vlastně od té osoby odfiltrujete přítomnost jiných lidí, kteří tu osobu můžou sledovat tak jako zpovzdálí, ale je to v pořádku. Je tady jako domlouvání nějakému muži, aby pochopil dobře, proč to děláte. Je tady jako vysvětlení nějakých záležitostí tomuto muži, to vezme nějaký čas, ale ten muž to pochopí a pak je zajímavé, že z toho pro sebe rozvine nečekaně něco velmi dobrého, něco ho to posune úplně jinam, stane se někým jiným, což by nikdo nečekal vlastně, natož vy. Tak, 58. Jeden stát stál nad ostatními šesti a chtěl dobít celou zem. Jeden muž však sjednotil těch šest a spolu odolali útoku sedmého. Toto je velmi slibná věštba, nicméně výsledek závisí na vaší schopnosti činit rozhodnutí a převzít iniciativu. Musíte být nezdolní a asertivní, chcete-li vyřešit své problémy. Možná se teď nemocní, ale nebude mít nemoc vážné následky. Nastala ta správná chvíle pro budování blízkých osobních vztahů. To je to, co tady v těch kartách cítím, že tady vlastně budujete svůj osobní vztah, možná ke své mamince. A těch x států představuje x lidí v tom vašem životě, se kterými máte vyjednávat jakoby v klidu. Jo. Brutální vítězství císaře dynastie Čchin v roce 221 před naším letopočtem zanechal na čínské psychice hlubokou jizvu. Království Čchin porazilo ostatní království a rozdrtilo veškerý odpor. Báseň, která popisuje, jak to mohlo být, vás nabádá, abyste odolávali sílícím nepřátelským silám společně s ostatními, kteří jsou v podobné situaci. Dovolíte-li sporům a neschopnosti rozhodnout se, aby stáli v cestě vašemu společnému úsilí, zůstanete zranitelní a snadno prohrajete. Mně ale přijde, že s tím problém výrazně nebude, jo? Že tady cítím jako kooperaci těch energií, kooperaci těch lidí. Jde tady o jeden společný cíl. Ten cíl je podle mě zdraví té dané osoby. To je něco, co vás jako spojí. Takže za mě dobrý. Já se budu těšit příští měsíc. Ahoj, radci. Tak jsem tady. Teď jsem si dal malou přestávku před vaším výkladem. A uvidíme, co tu vyjde. No je to celkem nečekaná, jako nečekaně dlouhá cesta za bohatstvím. A nemyslím si, že by to bylo nutně s výdělkem až na konci. Že vás tu vlastně čeká taková úspěšná tour, řekněme, která je korunovaná nesčetně úspěchy. Byť to nebude vždycky úplně OK, jo, jsou tam nějaký trny, to je jako beze sporu. Ale hlavně ta tour tu je s někým. Jo, vy tady máte vlastně krásně celou řádku jako s někým. To není váš single úspěch, to je váš engaged úspěch. Duo úspěch. Prostě vy
a partner, to tu funguje a pomáhá to i tomu vztahu, i pomáhá to tomu, že nejste tak jako sami o sobě. Vypadá to, že asi vás někdo bude nejdřív namlouvat. To namlouvání přinese svoje plody. Vyrazíte na tu cestu, ale neznamená to, že přestane namlouvat. Jo, je tam galantnost, velká galantnost ze strany toho člověka. Je to někdo, kdo už dosáhl určitých úspěchů ve svém životě, je starší než jste vy, kdo by měl nárok na odpočinek, kdo by měl nárok na to ulehnout do postele, do hrobu, cokoliv. A on stejně jde a dvoří se vám, spojuje vaši cestu s vaší. Tak si říkám, proč to máte vědět? Asi, že byste ho odsunuli na kraj možná, že jste trošku jako vybíraví. No. Jakože to zvládnu sám, ne? Ne, není to možný zvládnout sám tu cestu. Je tu potřeba toho druhého a ten druhý vám ještě dodá něco, co vám zaručeně chybí, což ve své samolibosti jako nevidíte. Ale je to dobrá jakoby věštba. Když překonáte svoje ego, svoje velikářství, svoje jáinkářství, no tak všechno bude dobré. Pojďme si na to dovložit věšteckou tyčinku. Ha, to jich padlo, tahle byla první, ne? Tohle odhodím stranou, ty už nemůžou být ve věštbě. 30. Tak, co nám říká třicítka? Tady se spustil poplach právě, no tak. Řeknu ti, že nejlepší je nemířit tak vysoko. Letící čáp si nevšimne svištícího šípu. Při sbírání dřeva můžeš narazit na hada a navěky budeš litovat jeho smrtícího kousnutí. Važte si toho, co máte a nemyslte příliš vysoko. Dávejte si pozor na možné nebezpečí a držte jazyk za zuby. Nezaplétejte se do sporu cizích lidí. Vaše zdraví je nejisté a ukvapenými slovy byste si mohli uškodit. Na zlepšení finanční situace zatím nespoléhejte, buďte trpěliví a nové příležitosti přijdou. Poněkud rozporuplné poselství této básně zní, očekávejte neočekávané. Varuje, že problémy mohou přijít tehdy, když je nejméně očekáváte. Čáp, který podle Číňanů létal výš a žil déle než ostatní ptáci, může být zabit šípem, jenž proletí mraky. Narušovat přirozený chod věcí může být nebezpečné. Buďte pozorní a opatrní, nepředpokládejte, že jste nedotknutelní. To je ono! Nepředpokládejte, že jste nedotknutelní, nepředpokládejte, že to zvládnete sami, nezvládnete. Připravte se na to, že vám do života vstoupí někdo neočekávaně, kdo vám může pomoci, aby byste neměli odmítat jeho pomoc. A rozhodně byste neměli odmítnout jeho pro určitou zvláštnost, věk a podobně. Takže držte se při zemi. No a já se budu těšit příště. Čau lvi. Zamícháno mám, nebojte. Podíváme se, co tu máte. To jsou skoro jako jednotlivé výhledy. I skoro mi to připomíná takový muší oko, jo? Jako složených tisíc pohledů. Nejednotný osud, jako jednotlivosti, které tady jsou, které budete řešit. A nebo spíš takhle, které budou řešit ostatní lidé, vy ne. Je to jako kdyby takový tunýlky k vašemu trůnu, jo? A tím tunýlkem vždycky někdo něco přichází. Strašně mozaikovité vidění, které nebude
Tak úplně příjemné v tom červnu. Jako i selektivní přemýšlení tam je nějakým způsobem zmíněné. Já nevím, jak bych to jinak popsal. Selektivní, jakože neumíte si ty věmy pospojovat. Přičemž teď to bude hodně náročný a bude potřebovat pospojovat ty věmy. Protože jinak se vám z toho hlava rozkočí. Ten problém je, že tu není vůbec zapojený srdce. A pozor, už to začíná v květnu, nebo pod vládou býka, protože tu máme slunce v býku. Takže už květen vlastně je předznamenáváním toho, co teprve přijde. Vy tady jste pod vlivem toho slunce v tom býku. A ještě se vám to bude replikovat do měsíce září a listopad. A listopad, prosinec. To znamená, že nezapojíte-li srdce, vaše problémy se potáhnou neúměrně dlouhou dobu. Vy se to budete snažit sešívat. Stehy se vám budou furt trhat. Protože vlastně sešíváte k sobě nesešitelné. Je to jako když při pečvorku prostě zvolíte jinou látku. A prostě to nejde. Nebo to blbě nastřihnete. A nejde to. Jo? Nejde tady prostě sešít ten výsledný vzor. Vám chybí indiánská medicína, nějaký babičky pletalky, tyjo, která plete z něčeho něco. Nevěříte v osud, jako ten z hůry posvěcující. Neklaníte se před ním, málo úcty k němu máte. Je to jako kdybyste furt byli na cestách. Je to jako kdybyste se nemohli zakotvit někde uvnitř sebe. Nedaří se vám to. A ani když vás osud natlačí do nepříjemných okolností, kde jedinou vaší starostí jsou sám děti, majetek, život pospolu, tam se vám to jako nedaří. Jo, tam furt nějaká separace, furt se od něčeho oddělujete. Oddělujete lidi od druhých lidí, oddělujete sebe od manželky, od manžela, oddělujete sami sebe od světa, protože tam chybí to srdce. Dobře, třeba nám to někdo vysvětlí, věžba. Nezávidím vám ty vleklý starosti. Vůbec. Asi to vidět není, no ale... 63, přečteme si. Když jsme posledně vypluli, ztratili jsme kompas. Dnes se ho vydáváme znovu hledat. Přestože... Pane, já vás zdravím a ještě jednou vás zdravím, budiš vám odpuštěno. Tak, podíváme se, co tu máte na červen. Pocit, mám úplně pocit, jakože roztrhání, jakože budete něco trhat. A pozor, abyste neroztrhali nějakou velmi důležitou listinu. Abyste neroztrhali něco fyzického, hmotného, co budete pak potom potřebovat. Úspěch je váš.
Úspěch, který jste si zasloužili, úspěch, který je tady podpořený čistotou, ale pozor, úspěch, který si odříkáte, protože věříte tomu, že chudoba rovná se čistota. Mimochodem, asi byste měli začít plánovat nějakou cestu do zahraničí. Asi byste měli udělat všechno pro to, abyste se na ní taky dostali. Protože je to nutný. Přátelům nemusíte dokazovat, že umíte pracovat. Přátelům nemusíte dokazovat, že umíte odpočívat. Přátelům nemusíte nic dokazovat. Přesto tu někdo, nějaký muž, který mu pořád něco dokola dokazujete. Chcete si ho získat na svoji stranu. Někoho, kdo je mladší, někoho, kdo je výstřední. Někoho, kdo je od vás daleko. Pořád na něj myslíte, chtěli byste s ním pracovat a dokonce si říkáte, je chudej, pomůže mu, když se mnou bude pracovat. A on vás nechce. Zřejmě bík. Možná má ascendent ve lvu, možná proto je výstřední. Něco tu trháte. To trhání. Ještě pozor, aby se neutrhla nějaká skála, pokud budete pracovat s horninami se skalou. Pozor, aby na vás nespadla nějaká skála. Jo, stejně tak to platí, pokud budete pracovat s nějakou zítkou, jako že budete stavět zítku, nebo vykopávat něco do země, aby vás to nezavalilo. Pozor na tyhle, na energie závalu tady je cítit. Ale není to jen tak mírnyx, týrnyx, nějaký zával, je tomu jako nakročeno, pomoženo. Jo, takže obezřetnost, přátelé. Nalozit do nějakých děr, prolízaček. Ani bych nedoporučoval kovový prolízačky, nebo pozor při budování plotů, aby vás nějaký plot nepropích. Jo, je tady nějaký sešívání. Nepřeceňujete náhodou smyslovost, chuťový pohárky. Jakože chuť je to nejlepší. Chuť života, chuť jídla, chuť přátelství, chuť. Máte pořád na něco chutě. A myslím si, že to je otravný tomu, o koho usilujete. Tak, srdce. On vás má rád. Ale odsud pocud. Kočičko říká. Dobrá. Je vidět, že má tvrdý charakter. Rozhodně nechce, abyste si ho koupila nějakými dary. Co věžba k tomu dodá? Ha? Tak. Číslo 5. Číslo 5 žije. Zřejmě. Číslo 5, tak se ho pojďme přečíst. Víno si teprve chystám dát, prosím vás. Jo. Už se asi na něj těším. Vichřice otrhala květy na zahradě, zbyly po ní jen záhony polámaných stonků. Laskavým lidem se toho zželelo a zaseli nové, aby zahrada zase rozkvetla. To mi připomíná tady ta poslední trojice karet, jo, ty přátelé, tady to zahrada, tady to zasévání. Přátelé, zahrada, zasévání. Viděl jsem to tady i předtím, ale nedával mi to logiku. Spřádejte své plány opatrně, protože teď by se mohly snadno pokazit. Pohroma číhá za dveřmi, můžete se jí však vyhnout, pokud se na ní připravíte. Vaše osobní vztahy budou chvíli obtížné, stejně jako kariéra, ale přátelé vám nakonec pomůžou.
Věnujte se i detailům, zvlášť při vybírání léčby nebo při plánování cesty. Zahradnictví patřilo k velkým čínským uměním, je viditelnou lidskou snahou vdechnout řád, aniž by byl zničen vyšší řád Tao přírody. Báseň nám připomíná, že i to nejkrásnější, vytvořené s nejlepšími úmysly, může být zničeno silami, s nimiž se snažíme spolupracovat. Ale dozvídáme se také, že po takové pohromě můžeme začít znovu. Nevzdávejte se, musíte pokračovat. Máte vybudovat zahradu. Znovu nějakou velkolepou zahradu. No, možná by vám pomohl takový ten zahradník z Anglie, nevím teď, jak se jmenuje. Měl takový krásný pořady, lidi se tam vytvářeli s ním ty zahrady dohromady. Jo. Takový kutil tým po anglicku, ale uměl to hezky těm lidem vysvětlit, pomoct jim. Jo, možná, že budete potřebovat pomoc nějakého zahradního architekta. Tak jo, a uvidíme se příští měsíc. Tak, váhy. Co tu máte vy? Co tu máte vy v těch kartách? Váhy. Vy sami uprostřed svého vlastního výkladu? No to mě. Vedle vám jde po boku nějaký pomocník. Zdráhám se říct, je to rak. Rak stojí vám po boku, je to přítel nejlepší. Važte si ho, že ho máte. A pozor, stejně tak kozoroch a bík jsou vašimi dobrými přáteli, kteří vám mohou pomoci. Dva páry. Šťastný. A pozor. Váhy. Váš rak může být stejného pohlaví, jako jste vy. Kdežto bík a kozoroch, to je muž a žena. Možná rozdílný tělesní konstituce, ale pořád muž a žena. Tady to je stejnopohlavní pár. A přesto tyhle ty dva spolupracují, vydávají se na cestu, překonávají nějaké potíže, rozjíždí nějaký projekt. Je to jako kdyby osívali pole novými možnostmi. Jsou tu smlouvy, něco, co vás přivádí k šílenství, ale jsou tu nějaký smlouvy, nějaký dohadování a všechno to má být dohromady, pospolu. Žádný bang, jděte pryč, já si to udělám sám, ne, pospolu. Přitom ten rak má tu energii toho bang, těma klepetama to tam rozhání. Možná, že rozhání nějaký pochybnosti. A říká, pojďte do toho, pojďte se mnou do toho. A máte do toho jít. Máte do toho jít a s plnou vervou, s velkým úsilím. Vám vůbec nic nebrání, váhy. Vy máte nejčistší ze stolů, co všichni tam mají, co na těch stolech něco, co si. Nebudu to popisovat. Vy máte stůl úplně čistý. Snad nechcete mít čistý ručičky. Snad si nechcete ty ručičky umazat. Proč byste jinak do toho nešli? Abyste pak nelitovali, že jste se toho neúčastnili. Trochu spartanství by to chtělo do vašeho života. Takže šup. Žádný holkování. Žádný holkování. Král, královna. Nejlíp ideální kombinace. Tři muži, jedna žena. A pokud jste vy žena, tak žena, muž. Ideální kombinace. Tak pojď, něco nám k tomu pověz.
Tak, kurňa, to nevím, co je za číslo, musím si vzít srovnávací tyčinku. Šestka. Jo, musel jsem se orientovat, tady nejsou tečky, musel jsem se orientovat podle barvy hlavičky. Šestka. Srovnávací tyčinku vyhazuju. Přečteme si šestku. Odejdi do divočiny, kde jen havrani budou tvými přáteli. Poznej sebe a neprahni po cizím bohatství. Každý si dokáže najít vlastní chléb. Nikdo však nespatří celý svět. Měli byste žít svůj život v souladu s přírodou a radovat se nad tím, co máte, abyste místo toho záviděli ostatním. Po materiální stránce se vám chvíli nebude příliš dařit, ale přátelé a rodina vám pomůžou psychicky i finančně. Investujte peníze jen do dlouhodobých projektů a počítejte s tím, že mezi tím můžete utrpět nějaké ztráty. Máte-li zdravotní potíže, zahajte i hned léčbu. Lidé a věci, které jste pokládali za ztracené, se brzy objeví. Báseň připomíná biblického proroka Eliáše, který utekl před pronásledovateli z řad nepřátel Boha a žil na poušti, kde mu jídlo nosili havrani. Jeho příběh i tato páseň vás varují, že místo, abychom usilovali o víc, měli bychom být někdy spokojeni s tím, co máme. Možná chceme celý svět, ale měli bychom se naučit nacházet skutečné hodnoty v tom obyčejném, jako anglická poustevnice a mystička Juliana z Norviče, která si uvědomila, že celý vesmír je obsažený ve vlašském ořechu. Ale to byste nesměli být na ten ořech alergický. Takže z letargie, od havranů vás konečně někdo může vytáhnout. Někdo vám proklestí bang bang cestu. Investujte do dlouhodobého projektu s těmito lidmi a překonáte neúrodný období. Ale hlavně si umažte ty ruce. A já se budu těšit příště. Štíři. Máte to nějak přebíčeno. Vy jste byli nejraději sami. A dokonce k tomu podnikáte nějaký cesty, jako vyloženě mi chodí pryč, jako pryč od lidí. A spouzíte se osudu tím, že se rozcházíte s nějakými bíky. Je jich víc, ale tato energie se tady pojí ve dvou kartách a může to představovat odklon od matky. Jo, pokud žijete u matky, nemusí to být potom bík, ale ty dvě karty pro bíka, jako kdyby symbolizovaly tu matku, jakože stavíte se na odpor osudu, opouštíte matku. Že s ní jako nechcete být pod jednou střechou. Přitom je zajímavý, že to skoro vypadá, že jste jakoby v přátelském kontaktu, jo? Že tam je jakoby vyladění, že tam je vyvážení něčeho, ale samota je pro vás top a v té samotě si chcete jako kdyby nasadit křídla. Jako, ale takový úplně vidím nějaký blanitý křídla, že si chcete nasadit. Jako kdybyste chtěli být sami sebou, což vám přítomnost té matky jako neumožňuje. Ona vás jako osedlává svojí energií, má takovou kudlančí pro změnu. Jo, takovou kudlančí energii má. Asi by se dvě kudlanky vedle sebe, nevím, pohodlně nenajedly, nepřevlíkly. Já vůbec nevím, je to takový hmyzí všechno. Je tam touha po určité blanokřídlosti. Znovu mi to tady chodí. Po určité blanokřídlosti.
Něco jako, že nasazujete masku, nepříjemnou masku, skrz kterou se k vám dostane málo kdo. Trošku mi to tady připomíná energii Drákuly, míny, nebo tu energii dvou upírů z filmu Interview s upírem, že si vlastně chcete vytvořit svoji upíří sebranku, kde vy jste ale ten Drákula, kde vy jste ten hlavní. A pak vás tady jako ne rozčiluje, ale zaměstnává jako zpráva zvnějšku od té matky. Jakože vy byste si byli rádi samolibě v téhle hmyzí ulitě. Ježišmarja, to jsou slova, no ale takhle mi to chodí. Pozor, abyste si nezlomili. To je totiž zajímavé, když se podíváte, ono to asi nejde jednoduše ukázat. Když si protáhnete tu linku mezi tím vřetenem, poustevníkem tady, tou holí, kterou se odšťuchuje gondoliér, tak ona se ta hůl potom tady takhle láme s kopím vaší karty. Takže pozor, abyste nezlomili sami sebe. Svou blanokřídlost, vy jste v nějakým způsobem křehcí, jenom si to neuvědomujete. Vlhkost vás může nějakým způsobem udolat. Nevím proč, úplně mi tady chodí zase ta, jako kdyby stála na břehu nějakého jezera nebo jezírka, hranice, nějaká hranice. Nemůže vstoupit do vody. Vy do toho vlhka vody vstupujete. Ale tam se vám může něco zlomit. Tím, že to nasákne tu vlhkost. Přičemž vy jako kdyby, já nevím, tam cítím sucho. Potřebuju sucho. Ale proč teda jdu do vody? Vytáhneme. No to jsme toho vytáhli. První byla dvojka, takže tyhle ty všechny jdou pryč. A dvojka nám tady zůstala, ta vypadla jako první. Spící stromy se opět obalují zelení. Les je zase plný života. Nesmrtelná broskvoň vydává své plody, a všichni ztracení najdou cestu domů. V těchto verších sledujeme, jak se zima proměňuje v jaro a přichází nový život. Vaše záležitost se vydaří, necháte-li vše plynout přirozeným tempem. Nechte přírodu, ať postupuje po svém. Příležitosti se vám sami připletou do cesty. Především budete-li dodržovat jistou sebekázeň. Nezískáte sice mnoho, ale úspěchy přijdou pomalu a jistě. Ať už se budou týkat kariéry nebo osobních vztahů, je to jenom otázka času. Tato tyčinka je příslibem krásy a radosti, nejen proto, že přichází jaro, ale protože dozrály plody nesmrtelné broskvoně. Ty vado. K tomu dochází jen jednou za tisíc let. Všechna znamení ukazují, že přicházejí příznivé časy. No páni. Tak si ty broskvoně užijte. A my se uvidíme příští měsíc.
Hadonoši. Mám tady hadí mas doma, ale zjistil jsem, že v ní není nic z hada. Věřil byste tomu? A tak jsem si ji bál dlouho používat, říkám, ne, nechci používat hadí mast, no a když jsem zjistil, že tam žádný had není, tak... Tak si mažu paty hadí mastí. No. Co pak tu máte? To je hodně zajímavý ten věm, jo? Že z té pod sukínky vyjede ta koule, že ta sukínka je nadýchaná právě proto, že je pod ní strčená ta koule. Koule, která symbolizuje vladaře, zrozeného ze spojení těchto dvou, co po sobě tak pokukují, se zálibou, jako kdyby po nějaké práci, ale pokukují takhle, ale oni ve skutečnosti koukají každý na jinou stranu, oni jako kdyby házeli nevšímáka jeden na druhýho a přitom už je to psáno v osudu, že jsou si souzený a je v tom čistá láska. A osud je dostane z chudoby do takového povznešeného stavu. Jo, sice pokorného, ale povznešeného stavu. A oni dají zrod tomu králi, tomu vládci, který je jako kdyby poslem z nebes. Je to osudové. A zajímavé je, že až jeho syn očistí trápení vašeho rodu. Je v něm něco hermafroditího. Je v něm něco merkurovitého, taky mi chodí říct. Bude nositelem nějakých zpráv. Velmi důležitých pro lidstvo. To je věžba teda. Takže to asi není moc naplánovaný rodičovství tohle. Tady prostě něco vznikne. A je tady ta prázdná miska, do které koukají ti dva. Prázdná miska, ono jim vůbec nedochází, že mají počít. Možná si ani nevšimli, že už počali. Tak pojď ven. Pojď, jedna. Já vím, že chcete vyskočit všechny, ale jedna mi bude stačit. Šup. 27. Svůj plán máš pečlivě promyšlený, asi tak jako plánovaný těhotenství, strach ti však brání jej uskutečnit. Až přijde správná chvíle, vznešený přítel ti pomůže založit útulný domov. Je to tam. Váš život je jako klidné, bohaté sídlo chráněné silným plotem. I když tam nemusí být peníze, tak tam přijdou. Můžete si v bezpečí užívat klidu a blahobytu, vy i vaše rodina jste mimo nebezpečí. Pokusíte-li se však rychle vydělat peníze, narazíte na těžkosti. Měli byste raději investovat dlouhodoběji. Existující problémy se ještě nějakou dobu potáhnou, ale nakonec to dobře dopadne. Například nemoci budou nejspíš delší, ale nebudete z nich mít žádné následky. Všechno máte naplánované, ale nedokážete se přimět konečně začít. Možná by vám pomohlo vyhledat pomoc někoho, kdo má dostatečný odstup a může se na vaše plány podívat objektivně. Pátrejte po takovém člověku a poslechněte jeho radu. Zní-li dobře? Neváhejte. No tak. Ale jinak dobrý. No já se budu těšit příště.
Tak, střelci. Ještě vaše video. Pak to jdu střihnout, vyrenderovat, uploadovat. Takže ještě tohle video. A celý obrázek se poskládá. Co tedy máte vědět? Ale to je zajímavý. To je zajímavý. No páni. Až z toho mě mrazí. Co se to říká o stínu? To, že tě stín přeroste, to je jasná věc, to vás přeroste. Ale je nějaký určení o stínu. Se schválně podívám, jestli to nenajdu na Google. Teď se mi to nevybavuje ani... Když je slunce nízko, i trpaslík vrhá dlouhý stín. Není možné, že vidíme budoucnost jasněji, když na ní nevrhá dlouhý stín minulost. Diane Setterfieldová, anglická spisovatelka. Každý hřích vrhá dlouhý stín. Hloupost má srdce na jazyku, moudrý jazyk v srdci. Instinkt je silnější než výchova. Kdo sází strom, těžko může čekat, že bude odpočívat v jeho stínu. A matematická úloha. Dítě měřící 1 metr vrhá v určitou dobu stín dlouhý 78 cm. Jak vysoký je strom, jehož stín ve stejnou dobu měří 429 cm. Vrháte dlouhý stín, detektiveli, možná dost velký na to, aby zakryli stín vašeho strýce. Odjakživa žijí ve stínu strýce, řediteli Chu. Ha! To jsou zajímavé informace. Noční svítilnička hnala k ztroskotání stín na dveřích. Podívej se, kam padá stín a budeš vědět, kdo cloní světlo. Žij si, jak chceš dlouho, nikdy se nedoučíš všeho. Kdo snům věří, stín lapá, pronesl Komenský. Například Lucus High od Non Lucendo, nebo Non Lucendo, kdo ví. Například Lucus High od Non Lucendo nesvítí jen proto, že je plný stínů a je v něm málo světla. Misantropův latinský, lexikon latinských výroků. Tak to by stačilo.
mi chodí. Četl jsem to proto, že z ničeho nic mě na kartách nezaujalo nic jiného, než ty stíny, které tu postavy vrhají. Takže něco z toho tam pro vás je. Tak pojď tyčinko, pojď ven. Jedna stačí. Šup. Jedna, dvě. První, druhá. První si přečteme. 64. Dva dobří přátelé, to asi pro toho přítele, se spolu věnovali obchodu. Bohatší dával chudýmu větší podíl. Takový skutek nezůstal bez odměny a brzy se stali oba ministry mocného krále. A kruh se uzavírá a jděte k věžbě ke Kozorohovi. Spolupráce s ostatními je vaší největší nadějí na zisk a postup. Vytvářejte pevné přátelské vztahy a všechno se rychle vyřeší. Máte po ruce velké příležitosti a brzy obdržíte potěšující zprávy. Vaše investice se vyplatí a z nemoci se rychle uzdravíte. Nenápadné dobré skutky možná vypadají bezvýznamně, ve skutečnosti z vás však udělají člověka, jakého by králové a císaře měli rádi za přítele. Nic není tak malé, aby to bylo možné přehlížet. Pěstujte ve svém životě vlídnost, soucit, uvidíte, že vám to přinese lepší osud, protože to z vás udělá lepší lidi. A tady už je výsledek. Tady už je výsledek vašich dlouhodobě investovaných pomocí skutků. To je ten stín, který vás dorůstá, stín, který přináší úspěch. Gratuluju. A já se budu těšit příště.